Děkuji, dobrý večer. Pomalu se nám blíží konec školního roku a já si myslím, že to je čas, kdy je možné se ohlédnout už s humorem za kázeňskými přestupky našich, vašich ratolestí. A já jsem koukal na server maminka.cz a tam jsem si vypůjčil několik, myslím, povedených poznámek. Každý diktát píše jiným perem, snaží se mě zmást. Několikrát se mu sundala gumu z pera a on si ji tam vždycky nasadil znovu. Ani nechci asi komentovat. Paní se směla, kdyby byla učitelka. Přestírá, že jí padají pomůcky, aby mohla lézt po zemi. Vysvětlete, prosím, svoji dceři, že se jedná o přízemní chování. To mi přijde jako dobrý. Hraje pod lavicí karty sám se sebou. O peníze. To se jako ušetří, ne? To by znamená spíš pochvala. Uděluji NTU za nekázeň v NTM. Pokud nerozumíte, znamená to NTU je napomenutí třídního učitele a NTM je zkratka pro Národní technické muzeum. Rodič odepsal do žákovské knížky. BNV. Beru na vědomí. Třída při vyučování ruší. Maminka odepsala. A to si představte, že doma nejí nudle. Poznámka. Neumí se chovat na výchovném koncertě. Tatínek, omluvte ho, nemá hudební sluch. Houpe se na židli a naschvál zpívá falešně. Odpověď otce. Nechápu, doma ladí. Tatínek patrně muzikant. My taky. Snědla pomůcku na výtvarnou výchovu. Maminka odpověděla. Lepší, než kdyby se jí pokusila namalovat. Věřte mi, viděla jsem jí kreslit. O hodině rozdává spolužačkám bižuterii. Maminka odpověděla. Po otci to nemá. Vím, o čem mluvím. A poslední poznámka. Radí mě i ostatním, co máme dělat. Odpověď tatínka. To má po mamince. Pojďme na to.